Chtěl bych s vámi sdílet své dojmy zde z Turecka, kde se právě nacházím. Víte, přemýšlel jsem v těchto posledních dnech o všem, co se děje v tomto světě a konkrétně přemýšlím o dění na Blízkém východě. Když všichni sledujete dění v tomto světě, tak si velmi jasně uvědomíte, že vše směřuje k určitému vyústění všeho. A víte co? Tak jak jsem tady potkával různé lidi v Turecku, tak jsem si uvědomil, jak přátelský národ Turci jsou, když potkáváte normální, obyčejné lidi v životě, tak oni jsou velmi zdvořilí, usměvaví a když jsem pozoroval různé lidi zde v Turecku, jak pracují a s jakým úsilím se věnují své práci, tak se mi líbilo to, že oni dělají svoji práci s láskou, že v tom je jejich srdce a že si to užívají a že si užívají setkávání s různými lidmi a vždy, když jsem kohokoliv o cokoliv požádal zde v Turecku, tak ti lidé mi vyšli vstříc a setkal jsem se zde s obrovskou štědrostí a otevřeností a přátelským postojem. A chtěl bych vám říct, že to mě určitým způsobem vedlo k tomu, abych přemýšlel do hloubky o tom, že vlastně nepřítel Satan se snaží mezi národy neustále přinášet nepřátelství. Víte, když jsem byl minulý rok v Izraeli a potkával jsem se s obyčejnými Izraelci, tak oni byli velmi přátelští a štědří a milí a srdeční. Tu stejnou zkušenost mám s obyčejnými Araby. Jsou to velmi přátelští lidé a ještě si pořád pamatuji výbornou kávu ve starém městě v Jeruzalémě po té, co jsem sešel z Chrámové hory. A dokonce v té kavárně, kde jsem byl v Jeruzalémě, tak v té arabské kavárně bylo mnoho Izraelců. A všichni tam seděli v přátelské atmosféře. Víte co, obyčejní lidé nemají problém jedni s druhými. Všimli jste si toho? A co se tedy děje? Jak je možné, že přesto my vidíme, že národy jako Turecko a Izrael budou ve válce podle proroctví Bible? Víte, za vším stojí duchovní mocnosti, které ovládají tento svět. My vidíme přirozený svět, ale v té duchovní sféře operují duchovní mocnosti, které ovládají chování a myšlení lidí. A tyto duchovní mocnosti ovládají vlády, ovládají vládce, stojí za různými vůdci, stojí za politickými stranami. A právě tyto duchovní mocnosti přinášejí neklid a přinášejí nepřátelství mezi národy. Normální lidé by spolu vyšli. Já jsem včera seděl zde v Turecku v jednom takovém místě, byli tam Rusové a byli tam Češi a Slováci a Turkové a lidé z různých národů, Němci. A všichni byli v té přátelské atmosféře otevření jeden vůči druhému a nebylo tam žádné nepřátelství mezi národy. A my musíme si uvědomit, že za vším potřebujeme hledat ty duchovní mocnosti. Vše, co vidíme v tomto fyzickém přirozeném světě, je ovlivněné z duchovního světa. A Bible nás o tom jasně vyučuje, Bible o tom jasně mluví. Víte, já si ještě dovolím říct jednu věc. To, že dnes různé skupiny národů jdou proti sobě, vidíme třeba, že islám stojí proti křesťanům a židům, kteří vyznávají judaismus. A v Asii vidíme, že hinduisté bojují s buddhisty. Za všemi těmito duchovními mocnostmi stojí ďábel. A náboženský duch, on se vždy snaží přinést nesvár a nepřátelství mezi lidi. A na to nesmíme nikdy zapomenout. Náboženský duch je nepřátelský. Způsobuje to, že lidé pak jdou a odpálí se ve jménu nějakého náboženství. A přitom my víme, my bibličtí křesťané, že jsou pouze podvedeni Satanem, že jsou pouze svedeni do bludu.
My víme, že náboženský duch způsobuje fanatismus a extremismus. Lidé z národů, normální lidé, oni nechtějí válku, oni nechtějí bojovat proti někomu, oni nechtějí být v zákopech, ženy nechtějí přicházet o své muže, mužové nechtějí umírat na frontě, mužové nechtějí vidět své přátele roztrhané granátem. Nikdo o takové věci nestojí. Nikdo po takových věcech netouží. Každý chce žít klidný život, spořádaný život, mít rodinu. My křesťané chceme nasledovat Pána Ježíše v tomto světě, chceme sloužit Pánu Ježíši. Takže nikdo nestojí o to umírat ve válce, přicházet o své blízké ve válce. Za vším stojí Satan, nepřítel, který neustále se snaží přinášet nesvár. On je ten, kdo rozděluje, on je ten, kdo přináší rozdělení mezi národy. A to je to, co jsem si uvědomil zde v Turecku, že my potřebujeme vždy za jakýchkoliv okolností vidět tu duchovní perspektivu. Nedívejme se v přirozenu. Nehledejme odpovědi na své otázky v přirozenu. Hledejme odpovědi především v Bibli, v Božím slově, ale uvědomme si, že to vše, co se děje v tomto světě, vše to, co se děje v tom viditelném světě, je ovlivněné tím duchovním světem. Takže toto je taková úvaha, jsou to určité věci, o kterých přemýšlím zde v Turecku. A jsem tady u Středozemního moře. Z jedné strany Turecka je Libanon a Sýrie a Izrael, z druhé strany je Egypt. A zde se děly dějiny světa. Zde byla Římská říše. Před Římskou říší zde vládli Řekové a neustále zde v Malé Asii se prolínaly různé kultury. Dnes je zde Turecko a my víme, že Turecko bude součástí té aliance z Ezechiele 38, kdy turecká armáda společně s ruskou armádou a s íránskou armádou napadnou Izrael. A už jsme již velmi blízko toho, že uvidíme všechny tyto události. Já si říkám, když jsem zde v Turecku, jak je možné, že Turkové vytáhnou proti Izraelcům. Oni se až tak neliší od Izraelců v ničem. Jsou přátelští, pohostinní, mají rádi moře, mají tady slunce. A přesto my vidíme, že ty duchovní mocnosti způsobí, aby tyto národy bojovaly jedni proti druhým. A my žijeme v čase, kdy Satan skutečně operuje v národech a operuje skrze různé vůdce, směrem k tomu, aby došlo vyuštění dějin. Jsme na konci času. A moje povzbuzení pro vás je, vytrvejte. Apoštol Pavel zde možná někde na této pláži se procházel, možná, že kousek odtud přistál, když přišel do Perge. A Perge není daleko od toho místa, kde se nacházím právě teď. Můžete číst ve Skutcích o tom, jak Pavel byl v Perge. A právě zde se obrátilo mnoho lidí ke Kristu. A já zde dnes stojím a chci vás povzbudit. Zůstaňte pevně ukotveni na Božím slově. Nenechte se obelhat ďáblem. Rozumějte tomu, co se opravdu děje v tomto světě. A především hledejte Boží království na prvním místě. A to vše ostatní vám bude přidáno. Takže buďte mocně požehnaní. Já vám posílám pozdrav od Středozemního moře zde v Turecku, v místě, kde procházela historie. Nedaleko odtud se nachází těch 7 měst, kde se nacházelo 7 církví z knihy Zjevení. A já jsem zde a já věřím, že Bůh mě sem přivedl, abych tady reflektoval nad určitými věcmi, rozjímal, hledal Boží království a především si odpočinul a přemýšlel o tom, co Bůh dělá v tomto čase v našich životech. Takže buďte mocně požehnaní a můžete společně se mnou zvolat Maranata.